byla jeho přízeň nestálá. Ne, věřte nám. Marie mi jednou řekla, že se slečně Olivii líbím. A ona sama se také dala slyšet, že kdyby se někdy zamilovala, tak jen do někoho jako já. Přichází pan Tobiáš, hluboce se mi uklání. Podrobují se přísné sebekázni, zahozují z tváře přátelský úsměv. Podávám mu ruku k políbení. A prdel, políbit bys nechtěl? Ano, budu se smát. Ano, budu se v tom smyslu usmívat. Ano, já udělám všechno, co jen budeš chtít. Chytrý je tak, že může dělat blázna. Vždyť dobrý blázen nemůže být hloupý. Musí znát lidi, z nich si utahuje, náladu vystihnout i pravý čas. Takový blázen moudrostí pak září. A mudrc mnohdy se jen moudře tváří. Spanilo by se na vzácně slučná slečno, kež v nebeských přeprškách se snáší na vás vůně. V nebeských přeprškách? Oh, ne. Mé poselství je jen projímavý sluch blahosklonné slečny Olivie. Nechte nás o samotě. Projímavý sluch, vůně, blahoskloněná slečna. Tyhle tři výrazy si musím zapamatovat. Přijď zas! Tvé srdce, ví to nebe se umoudří a pozná samo se. Takový váš drahoušek, že? Nemilte se, má drahá, já jsem jeho drahoušek. Přišel jsem ho už asi tak na 6 000 dukátů. Promiňte, madam! Zranil jsem vám strýčka. I s vlastním bratrem naložil bych stejně. Napadl mě a já se pouze bráním. Já jsem v téhle komedii hrál jistého pana faráře Topase, pane, ale na tom nesejde. Já nejsem blázen, přísahám blázne! Vzpomínáš? Kolotoč času se pěkně točí a na každého jednou dojde. Pakáste! Já se vám pomstím! Všem!